Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska se budeme bavit o CBD oleji a zda ho můžu dát svému mazlíčkovi, protože velmi častá otázka byla, zda CBD olej, který je určený pro vás, můžu dát svému mazlíčkovi. Na začátek si hned řekneme, že ano, je to bezpečné. Ale určitě byste měli vidět několik hlavních upozornění, než dáte CBD olej, který je určený pro vás, svému mazlíčkovi. Za prvé, nedávejte svému mazlíčkovi žádný konopný olej, který obsahuje THC. Jak byste mohli skončit na veterině v důsledku toxikózy. Za druhé, určitě používejte menší dávky, než jsou napsané na lahvičce. Váš mazlíček je menší než vy a vyšší dávkou byste mu mohli způsobit vedlejší účinky. Za třetí, pokud váš mazlíček trpí nějakými stálými zdravotními problémy, obraťte se nejdříve na veterináře. Za čtvrté, dejte pozor na terpeny. Terpeny jsou pro vašeho mazlíčka škodlivé i ve velmi malém množství. Za páté, používejte CBD olej bez přidaného cukru. CBD olej bez přidaného cukru má zemitou a hořkou chuť. Výrobci často tuto chuť maskují různými sladidly a příchutěmi. Za šesté, určitě zvažte koupy CBD pamusků a různých produktů, které jsou přímo určené pro vaše mazlíčky. Bude to pro vás mnohem jednodušší cesta. A jak funguje CBD u zvířat? Výzkumy, které zatím byly provedené, ukazují, že používání CBD u zvířat je bezpečné a napomáhá při řadě běžných obtíží, jako je například osteoartróza a epileptické záchvaty u psů. CBD může ulevit od bolesti, zánětů a úzkostí stejně tak dobře jako u lidí. To je pro dnešek vše, pokud vás samozřejmě něco zajímalo, neváhejte a napište nám, my vám rádi odpovíme a já se určitě budu těšit u dalšího videa, tak se mějte, ahoj.